mám za sebou první den, první minutu a prostě budu se teď soustředit úplně na jináčí věci, chci si úplně z těla chci všechno THC pryč. Všechny ty odpadní látky, co jsou ve mně teďka zachycené, to půjde pryč, protože večer, jak se mi skrz to nedalo spát, no já jsem se probudil z ničeho nic, úplně jsem nevěděl prostě, co se děje, hrozné, jako první noc, šílené, a jsme to lámili, ty vole, musím se zlepšit ve Fortniteu, ty vole. Hele, a jaké mám pocity, hej, cítím se takový, kamo, jiný úplně. Cítím se úplně jinak, kámo. Cítím se úplně takový, ještě trošku unavený, ale už cítím, že se začínám zrychlovat, víš co, a asi si dám kávu nebo něco, ale prostě oficiálně už nehulím prostě 1 den a 2 minuty, což je pro mě bomba a je to pro mě důkaz toho, že jsem silný vevnitř, že i přes všechno, co jsem přešel, a i přes všechny lidi negativní, co jsem potkal, a i přes všechny negativní věci, co se mi děly s penězi, i ty negativní věci, co jsem měl skrz tu závislost na té ganži, prostě všecko jsem to porazil, víš co.